Non sono mai di tuo Minecraft. Dici nel tuo assemblaggio? Sì, sì. Nazar. Ty vole, jako můžu mít ten mikrák. Ne. Ježí stream, já se jen. Říkám, že jsem zapnul stream, jo. Hele hoši, je to hrozně slyšeno, ten stream, ty vaše mikrofony. I můj, jo. Ne, tvůj ne, nikomu šumí. Bauca, tak si na mikrofonu sníž tu, ne? Asi to. Ne, ten nezapojí v práci, ne? Si vždycky radši dám doma, vole. Penco, kde seš? Má zase vyplý mikra. Sebira. Já nevím, ale to jsou ty míry. A co jdeš kupovat? Půzku. A máš tam zelenou kartu? No tak si dej to, klasicky, a dej to, tam máš tu pejzev. Máš, ne? Tam máš na výběr. Tam máš na výběr to. Kreditní karta, debit, kredit a potom máš to pejse. No tak... Tak na to klikni. Na to pejse. Na to pejse. Napíšeš tam kód. Ten co, kde se jsi byl plnej? Mně je, co blbneš. Jo, v pohodě. Já říkám, že jsem budu plnej. Já už jsem plnej od rána. Jak u tebe je to normální. Skládek ne. Kafe dneska bylo dobrý, myslím. Ajajajaj. I co ajajajaj. Asi bude muset přijet za kontrolu. Dva cukříky, viď? Rychle za sebou. Hmm. Asi bude muset zajet na kontrolu míra. Bychom se mohli domluvit přes léto. Přes léto. Přes léto, ale já si budu v práci, vole, tak... Jo, přes léto.
Ty budeš na brigádě, ne? No to já asi budu už v práci. Takže Stýnak se přesně toho sněl. Se s někde střetli, to asi ne. To asi nehrozí. To by musel v obou zapršet, nebo mít volno. No, nebo tak. Tak co, Venco, kam to chceš? Zastav. Jede. Vodeď bytě. Nechci být sprostej, ty vole. Na prvním bestek ještě něco chybí. No chybí, no. Asi mě se asi končí písko. To pak... Kdy? Tu vemu. 17.20. A 18. koupím přes kartu. Na rok. 1560. Valušníkem. Teď tam jde e-mail. E-mail, tím jak se přihlašuješ. Na PlayStation, tak tam dej úplně ten samý. Protože tam ti pak pošlou maila, že už to máš zaplacený, víš jak to myslím. Já jsem ti tam nechal vydrestart toho na tom menším půzku. Ty vole, David blije online. Ten by tady všichni dělal. Dej to soukromo. Třeba jak uvidí, že jsme v partyně, tak... O, včera jsme taky byli v partyně a nepřišel. A já asi nebudu moc nastavit. Protože ty seš, já už jsem to věděl, ale ty seš ten, že jo. Správce party. No, ještě že tak. Co? Má vyplý mikrák. Posad se. Tak co? Čo máš plus kromě? Je lepší to kupovat přes kartu. Kde kolikátýho? Druhý, třetího. No, tak 16. vychází další DLCčko. A kde budu kupovat? Na farmingy vychází další. Jak vypadá tam to? A my můžu se zeptat za kolik vůbec půjde. Jako já nevím, dobrý, za kolik. Dobrý, chápeš? Tak jo, ale dobrý. Já jsem zase velmi tím hrát pohodě. Já
Ven co, pomalu, jo? Jak vypadá tam to, Míro? Jasný, bude to pomalu v klidu. No to asi. Jo, ten jo. Dneska jsem taky dělal, no. Už na 87,5%. A za chvilku se bude finišovat. Už jenom tam naházet skýny a spolu. Ty tam by si už mohl dát nějaký polepy, ne? No by to právě. Jo. Plus ty cedulky. Zajmenovat. To bude, jestli pak bude sypat, tak ještě do toho prvního, že nebude mít plný. Počkej, Venca, nahoře. Čau. Jdu ti tam pomoct, jo. A jak teda kolem plotu? Jo. Nahoru. Tak kdy mi to přijde na to? Čau. Už mi to přišlo na telefon. Ty jo, mě upravilo, už to přichází, ne? To čumě. Co? Aplikaci v telefonu. Že to přijde hned jak na PlayStation, tak ti to hned přijde do telefonu. Ale Míro, jaká je kvalita streamu? Počkej, já se musím podívat. A zase mi neukazuje, vole, že vysílá živě. To co je? To není. Thank you.
Přesně tak. Jsem se 20. Jak to myslíš, elektro? Takže tady je první banánek. Vidíš, co tam píše? Jo. Kuzel, ty jeden skurvený. Jestli tady chceš nadávat, tak... Nemá. Ne, to není na tebe. To je na to elektro. Já jdu mu ten zárek, jo, ať se mě nemusíš. Tu špičku. Tak dostal baránek na 300 sekund. Vítám tě, popo. Fůl. Hlavně, aby se naučil psát, co Míra? Kdo? No ten, elektro. To mi to někoho připomíná. Nemusíme chodit daleko. Jo. Víď ven, co? Jo, děkujem. Mi to taky. Ven se šel na záchod. Jo, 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 je to tady. zase šel tahat dílku. Budem rádi za sdílení. Hele, Old Steam Farmu jsme hráli. Že jo, na tom, jo, na tom nejde VGAčko, jde tam prodávat siláš. VGAčko a blbne tam mlíko. Jo. Zajedeš k tomu, ke kravínu a všude ti to bere vodu. Takže my jsme přišli na tuhle mapu, no. A tady to bez problémů zatím. A na téhle mapě je právě paráda, že máš stálou cenu 1500. Zasiláš bioplinky. Když ji prodáváš do bioplinky. A vyplatí se dělat i třeba balíky, jakoby tráva, když ji zbalíkuješ tak do folie a prodávat ji. Tak to hraješ na PS-ku? Popofu. Ten taky hraje na PS-ku, píše. Jo. Ale Old Stream. Jako ona by, ta mapa není špatná, ale na tu BGAčko a či si tam... Jo, a víš co hlavně? Hlavně si nekupuj louku, to byla dvojka.
Tam ti automaticky ti ty balíky zůstávají ve vzduchu a ne ve meše. Musíš schodit hru, znova ji zapnout a aby si ty balíky automaticky spadly na zem. Kam zase jel ven to? Nevím a nevím, kam je ještě, kámo. Potřebuji vysypat. Vepředu už je to hotový nebo jak? Jo. Kolik máš? Dobrý. Dobrý, mám 1861. Pojď do mě. Tak já přejdu pak na tu 19 mil. Jo, 19 symbolizí, já pojedu na tu dvojku, to je to malinkatý a sejdeme si pak na 20. Já po cestě, jestli tady někde ven se ten... Hráli jste Manor mapu, nevím jak se přesně jmenuje, nevím o čem mluvíš. Nevím, fakt nevím. To byla ta Manor Farm. Nebo myslíš Marvel? Mapu? Marvel, ne. Marvel, ale. Vence, kde seš? Tady je to, ne, sojový blok. Jo, a na dvojce je taky, takže já přijdu na dvojku. Tak. Ok. Vyděláš tady to sám? Jo, já mám tu devat. Ale Vence, jednou rovnou vysypat a tom bude tady na tomhle a já budu pak na dvojce u BGAčka, jo? Tu jsme hráli taky, tu Marvel. Ale chvilku jsme ji hráli. Když tu vemu, tak jsme zkoušeli všechny mapy, ale tady to se nám zdá asi nejlepší. Skoro všechny, jo. A no, no akorát jednu, no. Jinak jsme to všechno projeli. Akorát jsme nehráli tu lesnickou, ne? Tam klácíš jenom ty stromy. No většinu, jo, to je pravda, že jsme hráli většinu. Počkej, já to doprojedu. Vejdu se tam, nebo ne? Si. No. A když tě můžeš zanechat odběr, budem rádi. Že jo. A bude sice, tak se nás bude přijat normálního přátel. Jo, vidíš, co tam zase píše? Kdo? Ten Elektro. Ty vole, dej mu trvalý ban, vyser na něj. Ať si jde kurvit někomu jinému stream. Hele, napíš si, jak to tam má. A zablokujeme ho. Dáme to na YouTube. Přijde do moderátora, nechci. Skryp už je to zavrvá. Dej mu trvalý ban a máš to. Když ho skryju, tak ho nikdo neuvidí, že? Hele, Popo, tak si nás můžeš přidat na PS-ku, jestli chceš. Ty seš buzerant. Jestli chceš, jestli tak... Vidíš si to, tam teďka psal? Jo, to jsem právě jsem zabil, nezvedal to, ne. Jsem dal ten trvalý. Jestli chceš, tak si nás přidej, no. Myslím, že by nebyl problém si s námi zahrát. A já pak, až to tady doseču tu 19, tak si jdu ještě na 20. OK. A na 20 by měl být taky silový bud, myslíš se. Jo, tam se vlastně dávali taky. Já dodělám tady tu dvojku a pak tam přijdu tu. OK, tak si nás přidej. Protože Stina pak tu velký pole, tak jsme sekali. Tak muset zvolit. Ale mám stejný název jako YouTube kanál.
na PS-ku. A na ty 20 udělám ještě taky na řádky. Jsi balík ještě? No. No a vlastně jo, to by se mohli a doplnit ty seníky, co jsme vybírali. Víš co, tu slámu doplním, ať máme oba dva zase. Ale nemáme zase sběrák. A nezapomeň, že ta 20 je do kopce, takže by ti ty balíky jeli dolů. Uvidíme. Tak jako máme dost slámy, že? A nebo by se to rozdrtil. Já to rozdrtím. Protože do sedníku je to docela dálka. Nahoru. Něco rozsečuje na sítí to, na sítí to tam. A ve se normálně a ti jde s tebou na 20. Nemusí sem jezdit. Okay. Že já mám teprve 5000, no. Počítám, že projedu to ještě dvakrát a pojedu teda na 20. Tam půjde. Ale jak chceš taký bán? Kdo zase? Lupiček. Ty tak možná stojí za kokot. Míro, napiš tam třeba jenom tečku, já ti dám móda. Další baník, to se má skvělé. Já zda... Že bych mi hele. Něco řekl. Je to jo. Ok. Já mluvím. Ale já si zase... Ale uklidni se. Jen komu tady nedáváš do děcka. Děcko se jenom ty. Já si zase vypnu mikrák a zase bude jenom to být. Jo? Jo, pohodně. Ok. Míro, máš móda. Tady budu se složit. A nemusím, já to přejdu přes velký pole a přes louky, co? Jo, vidíš. Nevím co, pojď za mnou, jo? Ale dostal bál jeho věd. Nemá tady nadávat. Vždycky se najdou nějaký debilové, vole, co ti to chtí zkazit. Po každý, ale. Protože závidí, že to, že streamuješ nebo to, že? No, teď jo, ne? Mezitím bychom mohli ještě pozít tu trávu. No to můžeme. Teďka jsme tady tři, aby jsem když tak jezdil s tím, ty by Vence by mohl za mnou hned řádkovat. Vence. Ty by si to mohl hrát. No, no. A nebo ty řádkovat, já sekat a Vence balit. Já myslím, že si umím nechám zase balíkovat. Tak nic. No a nebo tak, nebo to děláme jednoduše. Tak Vence bude sekat, já budu no. Řádkovat a ty budeš balit. No já mu prozatím pomůžu sníst, až to osvědčím, ať to, ať nestojíš. A pak si on balí kolač. Tam je taky souvej bob? Ne, tady mám šinci. Tak já to budu muset vysypat.
Bence můžeš vysypat ten sojový bob, jestli chceš. Venca, ještě mě. Ta pšenice docela dává. Koupím. Ten volán není špatný, ale mě štve, že to tak málo drtí, že to rozhazujem jenom za ten kombajn. To není jako ten John Deere, že to rozhodí po celý šířce té lusy. To. Tak tady z toho kousku, no, jsem jel 1944. Hele, ven, co budu potřeba vysypat. A můžeš počkat tam na mě vepředu. Kdyby jsem neřekl, že tady bude tolik pšenice. Tak na 100%, víš co? No. Ano, jenom. Když budeš plný, jo? No. Já jsem měl vlastně tu souhrať, teďka jedu dolů nahoru. No. A už mám 8,5 tisíce. No. No, vem to, srovnej se, ne? Ale vyšlo mi to skoro akorát, mám 14 tisíc, přes 14 tisíc. To mám na dvě liště, ne? No měli bysme.
Jo, to už by si měl i v pohodě. Tak jedu za celou velmi. Jo. Ten se můžeš jít dolů, jo? Slíci. A jít za námi. Netrub na mě vence, no. Pojeď. Pojeď tam to posekaný, ať to nemusí stát. Z tohohle kousku budu mít skoro 3000. No, tak to stínak nevysypíš do venci. Možná jo. Já nevím, kolik jsem měl. 14 000. Tak to asi nevím. Mě ještě zbylo 152. 1%. Tak to hoď do mě. Já počkám na vencu až to... Počkej, já si ti tam postavím. Dobrý stůl. Teď musím se dát dolů roudu, ne? Ven, co počkám tady u louky. Tak to je vše, nebo můžu jít tady. Počkám u toho velkého pole, jo, Vence. Vítám vás všechny na streamu. Tak to med budeš třeba balíkovat? Jo. Vence, ty budeš sekat, jo? A já budu řádkovat. A Vence, až to, pak si vem to moje 8R-ko a zajeď si pak k obchodu. Když může může se 7R-ko. Jo, počkej, jo, vlastně ze 7R-ky můžeš taky. Jeď. Tam zaparkujem kombajny, Míro. Já je dám zatím takhle. Ví Vence, co se má sekat, nebo ne? Nevím, sorry. Já si pronajím taky prozatím rotačky a pomůžu mu. OK. Pak až budem mít třeba jednu louku posvětěnou, tak pojedu. To chceš zase dát do folie, jo? Já nemám manažera. Já nevím, jak jsi ty. Já bych to zabalil do folie. Pak bych to asi rovnou prodal do BGAčka. A to mám nějaký prachy.
Počkej, já dělám teda toho manažera. A pak by jsem... počkej, tady, pomýšlím. A Ty to vlastně můžeme... ještě nemáme do... Ty vlastně ještě nemáme do krmy, ty. No, tak bychom mohli navozit ke Krávy krávám. nezapomeň. Siláž potřebujeme. A teda, no to by se mohli, no. Ne, já jsem praštěný, já jsem jí koupil, tu přední rotačku. Ta jedno, jaký nech. Tak bychom je mohli to dát je teda ke kravám. Ty balíky, až uděláme. Ne, Míro. S tím je dokrmíme. Co myslíš? Ty balíky. Jo, ty teďka co děláme? No. No, ty by se, no, to by se pak mohli rovnou skrmit. Ale zase potřebuješ, vlastně máme krmný míchačku máme tady, ne? No, no, no. Jo, ten tady, jo, jo. Tak já ti tam ujezdím na louku s tím a naházíš mě tam a... Jo, to ne. Ale beru si mýho Johna. Balíkovač byl tady, jo, tak byl John Deere. To já jsem tady zachytil, beru se. Přivrátil jsem se. O ten plot najdou. Ještě tady já se myslíš. Asi by se pak mohli dokrmit i tady těch šest. No, mohli bysme. Víš který, ať máme jenom ty tři stovy. To ano. Tak ať ti jde pomoct vence, ne? Tě vyprostit. Já už jsem v podě, já už jsem se dostal na kolo. Jo, protože ten stream je dobře spožděný, kurva. Vence, vy ještě si je nepronajmě. Jo, vidíš to. Ale který mu pronajmu, to je ty samý. A je u obchodu nebo kde? Jo, je tu u mě. Má je tam pronajmutý. No. Čekám na tebe, Venco. Zapnu si světla ještě. Jadům. Jo, Vence a snaž se nevynechávat, jo, když tu budeš sekat. Já teď mám strach, jak jdu, mám tu rotačku, před už domů auto a je to. Já jsem jaký stalo neboj, když jsem to táhnul tím osměrkem. Jel jsem a jednou jsem byl na autě, vole. Jsem tady na farajere na poli.
na zdraví. Na zdraví. Mám matriky. Mi to nedošlo. Když mám zapnutý ten stream. 40% bude. To drží hodně dlouho ještě. Já můžu vzít obě dvě louky dohromady. Že? Jo. Klidně. Si jednou velblouda. Hele Míro. No. Prosím tě, až budeš tady nahrabovat tuhle louku, tak mi nahrabej jakoby na svahu, aby mi nesjížděli, jestli mě chodí. Jak myslíš? Jak ty tady sám? Počkej, to do toho. Tak se portní do toho, do traktoru. No, tak mi to, jestli pokusíš se mi to nahrabat jakoby takhle. Dlouhý řádky, jestli mi chápeš. Takhle dolů. Ne. Takhle, jak ty stojím, tak takhle. Jo, ty myslíš takhle. Jo. Jestli a bydeš... jinak ti to ten bark, ale uteče. No. Jo, ty ti utečou. No. Oh, no. Hele, velký pole potřebuje vápno i zvorat. To bylo fajn. Ne. Jo, počkej. Tráva potřebuje vápnu a zvorat. Hmm. Co to je za píčovi? To nechápu. Tak já začnu teda od spoda už. Pak to asi bude, jak to teda, pak to bude asi nakládat ručábou zase. Asi, jestli ti to nebude vadit. Ne, tak Venca může vozit, jestli mu to nebude vadit. Venca. Mu to nevadí. Dobrý. Dobrý. Vyhýbeme stejně dál do toho, že? Do toho kromáku. Já jsem to objel tady, já jsem to vzal nahoru, jo, kolem toho pole. Pak to je klasický, jo. Já se můžu vrát. Já to beru i ze stru, mama. Chcete mi nejdřív udělat tu spodní louku? Já už tady jezdím? Jo. Já, to ti budu brát nahoru dolů. Ještě tady rojka. Jo. Tady je to jedno. Víme, že jenom tady utyče. Tady mi to jedno, jak to budeš dělat. A já ale si tam to já, co? Já si s tím tam taky poradím. No. Musím počkat až prde ven, co? A to můžu vzít tady kolem těch stromů. Venco, čekej tam.
To jsem si to rozdělal. Vidíš, jak jsem si to rozdělil, Míro. Jo, ok. Dík za sledovnost. Nebo vidíš, jak jsem to rozdělil, Míro? Jo. Tak by to šlo takhle udělat tu řádku. Co myslím? Nahoru. Trochu do kopce, ale není to tak hrůzný, si myslím. To ne. Co myslíš, že už to bude víc stříhat sám, co? Volně, jo. Tak mi to ještě pomůžu udělat na chrát. To je sorry. Takže já teda jen teďka tancuju, jo. David, ble. Jasně, já jsem si to zapomněl dánu. To už teď dlouho nebylo. Jen co doděláš to tady, já jdu balík lusovat. Už by mělo stačit, ne? Jo, to už bude stíhat v pohodě.